zveďte, kteří. Hustý, vole. Ty si zahráváš, Sašo, ty vole. Ze Sašou. Nahráváme! To z první Sašo směl dát. Dvě chyby najednou jsem viděl. Jednu nenahrát a druhá z první. Thank you.
Platí se celý, jo? První! Kluci, co vy spálíte, ty vole? Zvedneme hlavy a jdem, ty vole. Levačka, Sašo.
už myslím, že to ten Jenda vykopne z té brány, ty vole. To je už konec, ne? Nebo... Ne, 9 pryč? 9 pryč? To furt chlastáš, ty ne? Je, 9-7. Mně ještě čím zase bránu, vole. Já bych stejně zrušil ten fotbal, dokud nebudu zdravej. Takže konec. No minule jsi se nabasal, vaňáčku, vole. Jo. Vyběme tady tvůj klid, rozvaha, technika, rychlost. Prostě tvůj genius. Ale pak jste to dávali už po zemi. Občas se volat ještě tím pérem na jedné straně a druhou to dáváš. Já se třeba běžím, za kámoše se zachytám.